vítejte u dalšího videopohledu, v kterém se dnes podíváme na zařízení HTC Touch Pro 2 na Androidu 2.2 Froyo. Jedná se už o normální ROM, kterou jsem vyvíjel necelých 5 měsíců. Android stojí normálně na čisté verzi, nemá zde žádnou úpravu, ale pracuji i na verzi ze HTC Sense vzhledem. Ale ta už bude o něco pomalejší a o něco více náročnější než ta klasická. Taky ji vydám o něco později. Přijde i verze potom 2.3. ale taky o něco později. Tuto verzi bych chtěl vydat do týdne, tam ty ostatní verze tak během října. Také si můžete všimnout na mém kanálu, že pracuji na verzi Windows Mobile 6.5 se vzhledem Windows Phone 7. Tu chci vydat koncem září, tak snad to stihnu úspěšně. Tak teď už se podíváme na Android v tomto zařízení. Ještě abych připomněl, tak telefon má normální parametry procesoru, tak jako na Windows Mobile, tedy 528 MHz. Nic není upravené. Volná RAM při prvním spuštění máte nějakých 110 MB, ale po takovýmto používání je to mezi 80 až 95 MB, což je celkem svižné furt pro chod telefonu, když už máte zabráno třeba z 90-40, tak už na telefonu jde celkem trošku cítit nějaké to zpomalení, ale furt je telefon svižnější jak na Windows Mobile. Teď už se podíváme na samotný telefon a v něm si zapneme hned kameru. Jak zde vidíte, kamera se trošku déle spouští, ale to ještě do vydání, jak říkám, do toho týdne, kdy to chci vydat, doladím. Ukážeme si. Vidíte, že všechno funguje. Tady přepínač mezi fotoaparátem a kamerou. Podíváme se na fotoaparát do nastavení. Jak zde můžeme vidět, tak normálně 3 megapixely zde jsou. Kvalita fotografií. Úložiště. Vyváženě bílé. A potom přiblížení. U kamery nastavení je podobné. Tam se jenom efekty. Také vyvážení bílé a pak už nastavení rozlišení kamery. Jak si zde můžete všimnout, klávesy normálně svítí i zhasínají. To samé platí i o QWERT klávesnici. Zde si můžeme všimnout toho, že u nějakých verzí, které se spouštěly z paměťové karty normálně přes ten HRED, jak znáte z XDA Developers, tak jim svítily tady tato dioda, většinou oranžově nebo zeleně. U mé ROM nesvítí nic,
A právě i kvůli tím, že nesvítí tato dioda, tak baterie vydrží déle. V pohodě, já na této baterii indikátor ukazuje přesně, udržím nějaké 2 dny. Když ale budete telefon náročně používat, tak už je to jenom 1 den. Sice na Windows Mobile mám o nějakou tu hodinku déle, ale tohle se ještě doladí. Různě si na displeji, jak můžete vidět, můžete dávat widgety. Tento widget už jsem si přidal do této verze. Ve vydávací verzi, kterou vydám, toto nebude. Tu si budete muset stáhnout. Obrazovka má celkem 5 ploch. A dole už jenom 3 klávesy na spuštění internetu, rychle menu, které je klasické u všech HTC zařízení, že rotujete dolů a nahoru. A pak už telefon. Zvuky, všechno funguje. Podíváme se na galerii, která se taky spouští o kousíček déle, ale tak to už je tou náročností této galerie. Fotografie, jak zde vidíte, se načítají celkem rychle. Tyto fotografie se načítají z internetu, protože mám nahrané na serveru Google+, takže proto to déle i trvá. Jsem právě připojený k Wi-Fi síti. Zde právě vidíte, trošku déle to trvá, protože nejsem zrovna v místnosti, kde je plná síť Wi-Fi. Se podíváme normálně do menu telefonu. Zde už normální klasické aplikace, které jsou pro Android běžné. A pak už si jedině musíte doinstalovat. Android Market také funguje. Jak zde vidíte, rotace displeje je celkem svižná. Android Market, jak jsem říkal, funguje. Všechny můžete stahovat. A zde můžeme vidět třeba YouTube, dáme update. No, už se stavuje. Vše je právě přes Wi-Fi síť. Funguje i v telefonu Bluetooth, i GPS. Tohle ty všechny bezdrátové sítě jsou funkční.
chvíli YouTube otevřeme. Smluvní podmínky. Přijmem. A už jenom čekáme na načtení videa. Třeba si zapneme nějaké video, co tady je. Teď nám přišel zrovna nový e-mail, takže zde můžete vidět, také funkční. Musíme si třeba nějaké video, třeba tady tohle. Jak zde vidíte, všechno funguje. Ta její sbírka ceníků by byla fantastická. Vše je velice i plynulé, nikdy se video netrhá. Asi to zde taky stlumit či zvýšit. 10.91 další, fantasticky rychlý čas v kariéře Karmelity Jetrové, není to ten nejrychlejší, ale... Teď nám zrovna přišel nový e-mail, tak se právě na něho hned můžeme podívat. Vše funguje, vše je docela příjemně rychlé. Rotace displeje taky plně funkční. SMS zprávy, podíváme se. Všechno funguje. Zde fungují už i MMS. Klávesnice je normálně běžná z Androidu. Zde víte, všechno funkční. Také zde ji překlopit do landscape režimu. Klávesnice se zvětší. A dá se psát obouma palci najednou. Jazyků, jak je pro Android zvykem, taky je tady v pohodě i angličtina a němčina a mnoho dalších jazyků. Tady zde ukazuju právě v češtině. Hudební přehrávač, žádnou hudbu bohužel tady nemám. Momentálně tak si nic neukážeme. Ukážeme si prohlížeč. Jak zde vidíte, stránky se načítají svižně. Na nic se dlouho nečeká. Tak jako se mi stávalo u Windows Mobile, že jsem čekal na stránky o kousek déle.
budík to všechno funkční. Můžete si jej nastavit. Určitě vás telefon na budíku nenechá ve štychu, tak jako se stávalo na Windows Mobile, že jste šli do práce a ve finále jste nakonec zaspali, že vám nezazvonil telefon. Tak tady u této verze, kterou jsem vyvíjel, se mi to zatím nestalo, tak snad se ani tak nestane. Zatím osobně jsem neměl problém s žádným Android zařízením, že by mi nezazvonil budík, což se právě u Windows Mobile často mě stávalo. Podíváme se i na kalendář. E-mailový účet si zde můžete nastavit, třeba na Seznam nebo na Gmail. Gmail má i vlastní složku, kterou právě mám nastavenou. Máme tady ovládání v autě. To se trošku déle spouští, ale... Podíváme se ještě na Google mapy. Ty trošku déle načítají v závislosti na pokrytí sítě. Podíváme se ještě na kalkulačku. Do nastavení. Bezdrátové sítě si dáme. A zde si můžeme vyzkoušet i zapnout Bluetooth. Jak zde můžete vidět, je zaplé a vše funguje. Nastavení Wi-Fi. Zde si vyberete jakou síť, ke které se chcete připojit. Jak zde vidíte, vše funkční. Poloha o zabezpečení, zde si zapínáte právě zmíněnou už GPS, taky funguje. Zvuky, vibrace, hlasitost.
vše si můžete nastavit tak jako na každém Androidu. Synchronizace s účty. Mám zatím nastaven jenom Gmail. Stav baterie je 58%. No, telefon už dneska funguje od včerejška takhle od 11. hodiny večerní. A má už za sebou skoro právě jeden den. A ještě máme 58%. Na telefonu jsem dneska instaloval pár aplikací, ještě jsem něco zkoušel. Takže jak vidíte, výdrž není špatná. Kontakty. Známe z každého Androidu. Kde si můžeme ukázat nějaký widget, dát na plochu. Čím více widgetů na ploše budete mít, tím více bude odběr z RAM paměti samozřejmě. Ale ne nějak drastický. Ještě bych připomenul, že při této verzi ROM, v kterém telefonu se právě nachází jenom Android, nikoli Windows Mobile, tak volná paměť bude kolem 300 MB. Takže právě zbyde dostatek místa pro instalování aplikací. Tak to je z dnešního videopohledu vše a budu se těšit příště.